se zdá, že jste mě teďka nachytali na švestkách, protože je tady rukopis knihy, to vlastně moje prvotina, kterou jsem psal za války ve 44. roce, když jsem se vrátil tedy ze svého vandru do Alp a do Korutan. A teď se vám musím přiznat, že to je rukopis, který četl jenom můj táta s mámou, můj bratr a tedy ještě moji dva přátelé, s kterým jeden z nich byl ten, kterým jsem podnikal cestu po Korutanech. A nečetl to dokonce ani Jiří Hanzelka. O Vánocích 1944, kdy ještě řinčeli zbraně po celé Evropě, tak jsem to pod stromeček věnoval tátovi a mámě, jako bych řekl výraz díků za to, že mě poskytli rodičovskou péči, lásku, vzdělání a tak. No, já jsem vlastně Plzeňák rodem, křtěný prazdrojem, jak se tam říká u nás v Plzni. Ale od 53. roku už jsem vlastně jak se říká tady zase na Moravě, Moravan. A sice Moravan volbou, poněvadž mě se tady líbilo ve Zlíně, to bylo v době, kdy jsme stříhali s Jirkou Hanzelkou filmy na Kudlově. Já jsem tady zakotvil a jak na Moravě víte, to prostě není možné bez trnek, bez slív. Čili po česky bez švestek. A ty nejvíc chutnají, když jsou zkapalněné. A to je tahle, já tomu říkám agua ardiente po španělsku. Je to takový, to jsem dostal od svého bráchy, taková posunovačská laterna magika. Teď tady máme to zasvícené, takže to tak není efektní, ale když se zhasne, tak se s ním dá dokonce krásně nalévat, tak aby bylo vidět, že to úplně z toho teče ta ohnivá voda. A to je všechno výrobek obojí z mé zahrady, která mě fascinovala, když jsem sem přišel poprvé. Má něco kolem 3/4 hektaru, to je 7 500 m². No a tam mě držela, tam mě přitáhla tady k tomuhle domu, který jsem koupil od Elmara Klose, od režiséra Elmara Klose. A kdykoliv mám chvilku čas, nebo když prostě už nevydržím u psacího stroje, nebo vůbec u psaní, tak ven na zahradu motiku, krumpáč, pilu, co se dá dělat, co momentálně dovoluje čas v zimě, v létě, na jaře a tak. Často dostávám otázku, která kniha nebo které knihy ovlivnily můj život. No tak pochopitelně v první řadě to byl Robinson Crusoe, protože to je četba, myslím, že každý mladý kluk, děvče, že po něm sáhne a touží po romantice. Pak to byl Karel Čapek, pochopitelně, jeho cestopisy, ty mě fascinovaly, protože jsem obdivoval jeho širokou znalost, jeho způsob psaní, jeho zasvěcenost, jeho přístup k lidem, k věcem. A pak to byla knížka, která měla velice prozaický název, a jmenuje se Technika duševní práce. Napsali dva pánové, Hoch a Koutník. Mně se dostala do ruky někdy, když jsem byl asi v kvintě nebo v sextě. Tam jsem se dozvěděl, že jakýsi Američan knihovník, pan Melville Dewey, někdy kolem roku 1880, utřídil všechny vědní obory do 10 hlavních tříd, 100 podtříd a tak dále. Dělil to prostě, čím exaktnější byl pojem, tím měl delší číselný kód. A to mě tak upoutalo, že jsem si říkal, tak Miroslave, tohle si zavedeš taky. Mít nějaký řád v tom obrovském množství fotografií, filmů, to byla prostě nezbytná pracovní záležitost. Protože když jsme chtěli sáhnout pro vydavatele nebo pro noviny, po fotografii, po snímku, tak bylo zapotřebí prostě vědět přesně, kde to bylo, kdy to bylo, kdo na té fotografii je. Takže já tady mám něco kolem 100 000 negativů a diapozitivů, kromě mnoha zvětšenin. Čili musel, jak říkám, musel v tom být určitý řád. A takhle mám tříděné nejenom fotografie, pohlednice, sběry, mapy,
Tady byste našli několik kartotek s mapama celého světa. A pochopitelně i knihy, které jsme s Jiřím napsali, které v různých vydáních. Jsou mezi nimi různé takové exoty, například kniha, která je psaná těsnopisem. To vydal Český těsnopisný ústav. Potom knihy, které vyšly v brailovým písmem. Knihy například v japonštině, v čínštině. A pak tady mám takové dvě velice jaksi zajímavé rarity. A to je Ceylon, Raj bez andělů, které jsme si vydali s Jiřím Hanzelkou v 75. roce strojopisně. A ta rarita je v tom, že když to tehdy viděl Ludvík Vaculík, tak říkal, no tak ale mapy musí být, chlapci, musí být prostě kolorovaný, jak to bylo ve středověku. Tak si to vzal sám na starost. No a tady mám například Ceylon, to je taková ta slza, která ukápla z toho kontinentu Indie do Indického oceánu. A tady na tom kresba autoři koloroval Ludvík Vaculík. No a pak přišlo těch nešťastných 20 let zakázanosti. Víte, ono psát do šuplíku to člověk vydrží nějaký čas, ale nedá se to vydržet 10 nebo dokonce 20 let. Takže já jsem si potom řekl, když nemůžu cestovat po vlastech českých nebo po vlastech evropských, tak se dám na cestování po vzoru pana Broučka do minulosti. Zajímalo mě, odkud vlastně ten náš rod Zikmundů a i z maminčiny strany pochází, a tak jsem se rozjel po archívech, po matrikách. Tam jsem strávil hezkých pár měsíců. A mě pořád vrtalo hlavou, když jsem tak procházel těmi hrady a zámky, viděl jsem ty rodokmeny, duby nebo buky, na každém ty větvičky, lístečky, a teď tam byly ty různé názvy, jména potomků, hrabat a podobně. Tak jsem si říkal, tady je přece mezinárodní desetinné třídění, tak jsem řadu let koumal, až jsem vykoumal systém, který vlastně místo toho aritmetického řazení, kde máte dva rodiče, čtyři prarodiče, osm praprarodičů a tak dále, až když se dostanete do sedmé generace, tak tam je 128. To není decimální systém toto. Tak jsem vykoumal takový způsob, že pomocí trojpísmeného kódu a číselného můžete sebevětší množství předků, které jste vykoumali v matrikách, uspořádat podle jakési Mendelovy jaksi šachovnice, kde každý z nich má svoje nezastupitelné místo. Teď to tady má všecko pěkně na papírech, ale ti moji přátelé, kterým jsem rozesílal dotazníky, tak ti taky měli zájem, abychom se vůbec sešli pohromadě. Tak jsme udělali takový velikánský kongres pravnuků Tomáše Zikmunda v Holoubkově u Rokycan. Tam jsme si najeli hotel na přenocování, na obědy, na večeře. A já jsem si tam povzpomínal na jednoho svého předka, to byl můj pradědek, který byl hospodským ve Volduchách u Rokycan. To samozřejmě v matrikách jsem nemohl najít, protože takové detaily se do matrik nikdy nepsaly. Ale jsem se o něm dozvěděl, že byl taky tak trošku takový cestovatel. Jednou se vydal pomáhat jako přípřež, tam byl takový velikánský krpál mezi Holoubkovem a Mýtem, kudy se vozila sůl z Německa a zase z Čech obráceně. A tam ti formáni prostě neměli dost sil, aby to vlastními potahy vytáhli. Tak se tam z okolícky sjížděli pomocníci, kteří tam připřáhli 2-4 koně, aby mohli ten svah vytáhnout. No a ten můj dědek jednoho dne se prostě vypravil na přípřež a měsíc se nevracel. Po měsíci se vrátil a jenom s jedním koněm, toho druhého v Praze, kde si propil, jestli s kumpánama nebo s ženskýma, to jsem se nikdy nedozvěděl, ale prostě byl to takový zřejmě dobrodruh, který se nespokojil s tím, že mu nestačí hospoda, nebo nestačí mu jaksi hospodářství, tak si ještě přivydělal tímto způsobem. No, ale jenom na závěr tohohle. Já jsem potom rozesílal ty dotazníky, pak jsem se dopátral, že celá řada těch mých příbuzných se usadila mimo naše území, nejenom teda v bývalém Rakousko-Uhersku, ale emigrovali do Spojených států a tak dále. Pak jsem posílal ty dotazníky a mě fascinoval, když jsem jednou dostal od jedné z těch mých, do mě osobně dosud neznámých, v rubrice povolání
Tam bylo Housewife and Homemaker v Americe. To se mně strašně líbilo, protože to je povolání, které v Československu jsem ještě v žádném dotazníku neviděl. Žena v domácnosti a víceméně nepřeložitelné, ta, která vytváří domov. Já myslím, že to je něco tak krásného, že bychom to mohli zavést u nás. V době, kdy já jsem se zabýval touhletou genealogií, tak Jirka na tom byl podstatně hůř, protože my oba dva jsme vlastně museli prodat, abychom se nějak mohli živit, část své fotografické nebo filmové výstroje. Ale Jirka potom dostal, jaksi po dlouhém váhání různých, až hledat zaměstnání, tak začal dělat sadaře v seminářské zahradě pod Strahovem. Dělal to ovšem nedobrovolně, až to byla otázka existence. Já jsem měl to štěstí nebo tu výhodu proti němu, že jsem se mohl svojí zahradou jaksi obírat spíš jako amatér. Řezat, kácet, rýt, sít. Tady jsem například v tom svahu jsem vysadil asi 4000 sazenic břečtanu. Bylo to prostě pro mě hobby a zároveň potřeba, abych trošku po práci, po psaní se dostal na zahradu, kterou miluju a bez které bych nemohl být. Když jsme v tom 47. roce 22. dubna odjížděli z Československa přes Železnou Rudu, tak jsme si chtěli na památku každý nějaký malý dárek dát na cestu. A tam tedy prodávají takováhle krásná pouzdra pro kuřáky, to už dneska se snad ani vůbec nevyrábí, taková harmonička. Je na tom ten cibulový kostelíček v Železné Rudě. A když jsem to teďka po letech otevřel, tak jsem tam našel fantastický zápis, který vám přečtu. Mirkovi v upomínku na den, kdy začínáme nový život. Železná Ruda, 22.4.47. V tom jsme si vezli i těch pár českých cigaret. Odjížděli jsme oba jako kuřáci. A potom, když jsme byli na Saháře v Alžírsku, tak já jsem si jednou řekl, ty Jirko, ale ty to blbost. Vzduch tady je horký, ještě si otrovat cigaretou. Tak se řekl, od dneška přestávám kouřit. Zašlápl jsem takovým teatrálním pohybem vajgla do Sahary a tím to zaslo. A tak jsem se domníval, že i Jirka přestane kouřit, ale pravý opak. Teď, ať se na mě nezlobí, říkám to jako jeho nejlepší kamarád, ale prostě Jiří potřeboval při psaní tu cigaretku. Když jsme někdy si navzájem četli rukopisy, a přistěhovali jsme se při tom, že ten nebo ten udělal nějakou gramatickou chybu nebo nějaký prostě přestupek proti češtině, tak jsme často si věli do vlasů. A jednou to bylo v Káhyře, psali jsme tam v takovém českém penzionku u Hajsových, tak jsme uzavřeli sázku. A já jsem říkal, Jirko, když vyhraju já tu sázku kvůli chybám, tak ty budeš chodit celý týden k obědu a k večeři v tom penzionu, kde jsme bydleli u Hajsových, s vyhlídkou na pyramidy, budeš chodit s dudlíkem v puse. Jirka se zasmál, říkal, to není vůbec žádný problém. Tak jsme si plácli, já tu sázku vyhrál a Jirka mě šíleně přerazil, protože prostě přišel k obědu s dudlíkem v ústech, byli tam všichni členové naší ambasády, čili byli u toho svědci a když začal jíst, tak dudlíka vytal, položil hezky vedle talíře a jen dojedl, tak si zapálil cigaretu. Takže mě prostě šíleně převezl. Malně jsem se snažil, aby ho to odnaučil. Je to vlastně jeho i dobrá vlastnost svým způsobem, že dokáže držet své slovo a dokáže prostě být i v tomto ohledu jaksi svérázný a dotáhnout to až do konce. Takže tohleto pouzdro na cigarety jsem potom odkud si z Libie nebo z Alžíru, to už si nepamatuju přesně, jako zbytečné závaží poslal ze spoustou jiných věcí
domů, do archivu, tedy vlastně ještě k svým rodičům do Plzně, až jsem to neměl kam dávat. Včetně například flašky se sahárským pískem z Lubijské pouště, kde jsme málem zahynuli. Mám tady foukačky od indiánů šuvárů, lovců lebek z Ekvadoru. Mám tady dokonce šípový jed, ten vám ovšem neukážu v takové mističce, dneska už zčernalý, ale já věřím, že ještě pořád má svoji účinnost. Mám tady například krásné tři obrázky, které jsou malované na oslí kůži, to je v Habeši. No a spoustu jiných věcí, to vystačilo se tady trošku porozhlédnout a těžko bych je vypočítal všechny. Na tu naši první cestu jsme vyráželi 22. dubna 1947. Ten týžden jsme si vybrali o 12 let později k startu do Asie. A já si vzpomínám, jednou jsme měli přednášku v Novosibirsku nebo v Krasnojarsku, už nevím přesně kde. A když jsme se zmínili o tomto datum, tak najednou celý sál začal tleskat. My jsme říkali, proč tleskají, z ničeho nic takhle. A pak, když říkali 22. No jo, soudruzi, to jste tady udělali krásně, protože to vlastně bylo k výročí velkého Lenina. A my jsme říkali, ale my jsme vůbec nevěděli, že Lenin se ten narodil. Tak ten potlesk, to nadšení najednou stichlo, mrazivé ticho bylo. Takže to byl jaksi termín. No a já bych chtěl teďka ten přesně ve stejné výročí tohohle data bych chtěl vyrazit do 5. světadílu, do kontinentu pod Jižním křížem, kde jsme s Jiřím nikdy nebyli, kam jsme se nedostali. Takové přátelství, jako je s Jirkou Hanzelkou, to je prostě neopakovatelné. To byl život, který vlastně nás spojoval víc než 4, skoro 5 desetiletí. Bohužel teď se vídáme dost poměrně málo kdy, protože je mezi námi těch 400 kilometrů. Jirka se odstěhoval z Prahy do jižních Čech. Já jsem mu někdy tak si spíš škádlivě říkal, ty už si nemohl couvat dál, protože by si byl gatě rozedřel v osnatý drát, to bylo ještě v době, kdy byly osnaté dráty na hranicích Rakouskem, mezi Rakouskem a Československem. Ale je to prostě přátelství, které trvá. Když sem přijede, tak je to vždycky svátek, slavnost. Já jezdím za ním do jižních Čech. Ale i tady ve Zlíně mám celou řadu přátel, které prostě považuji za kotvu. Vídáme se občas, pořádáme tady takové posezení u třeba medvědí kůže, kterou jste viděli dole v knihovně. Takže já vím, že bez přátelství prostě nelze žít a naštěstí tady mám, a to je bylo možná právě ta výhoda toho 68. roku, že jsem tady poznal spoustu lidí, které bych bez té okupace nebyl nikdy poznal. Že tenhle ten dům je tak prostorný, že se mi sem do toho vejde nejenom spousta archiválí, ale taky vzpomínek. To sice bývá jaksi nedobré, když člověk už potom se uchylí jenom ke vzpomínkám, ale já jsem například loni prorazil tu bariéru vzpomínek a po 20 letech necestování se mi podařilo se podívat do západní Evropy. Dokonce na té své cestovatelské holi jsem mohl vrýt další vroubek. To bylo například Lichtensteinsko, to byla 83. zem. Pak se byl v 84. zemi svého cestování, to bylo Holandsko, 85. Dánsko. A litoval jsem, že nemohl se být taky Jirka Hanzelka, který prostě v té době nemohl. No a teď se chystám do toho 5. světadílu a to bude bohužel zas bez Jiřího. Měl takový, bych řekl, požehnání bráchovský, říkal, Mirku, ten 5. světadíl musíš i za mě teďka vyplnit. Tam jsme se nedostali, tak jeď a udělej tam, co budeš moct. To nejlepší. Takže to by mělo být znova toho 22. dubna letošního roku, kdy bych chtěl si
i za Jirku Hanzelku vyrazit pod Jižní kříž a filmovat. No ale s tím Jirkou to přece jenom něco bude mít souvislého. Do té Austrálie mě pozval Jiří Vrožina, kameraman a režisér ostravské televize kdysi, který teď je, má svoje povolání a svoji firmu v Novém Jižním Walesu. Takže chceme tam natočit takové ty etnografické nebo etnické spíš skupiny různé obyvatelstva, z kterých se skládá ta mozaika australského obyvatelstva. Když někdy nám kladuje Jirkovi i mně někdo otázku, jestli bychom chtěli si opakovat znova tu naši cestu po Africe nebo po Asii, tak většinou říkáme, že ani za milion. Protože když jsme tam cestovali my před těmi 45 lety, tak Afrika sice byl kontinent velikých společenských nebo sociálních rozdílů, ale byl to kontinent klidu, míru. Když jsem teď třeba nedávno mluvil s účastníky rally Paříž, Kapské město, tak mě říkali, po nás tam někde střídali jak po králících úplně, prostě divočina. Takže já myslím, že éra cestovatelů, toho způsobu, jak jsme to dělávali my, končí. Vemte si třeba jenom Blízký východ, Libanon, celé to okolí. My jsme točili například v Kurdistánu, točili jsme v Kašmíru. To je všecko dneska, jsou oblasti, kde se střílí, kde se dávají nálože pod automobily, kde se cestovatele berou jako rukojmí a podobně. Takže nakonec si můžu říct, že jsme byli šťastní, že jsme utrefili tuto dobu, kdy se ještě dalo cestovat, bez rizika, že se člověk z takové cesty nevrátí. Až se bude tenhle ten pořad vysílat, tak budu někde už v pátém světadělu proti nožcům. Tak já věřím, že se na mě Jirka nebude zlobit, že tenhle ten rukopis ještě nečetl, ale záleží na něm. Jistě si ho rád přečte, když na to najde chvilku čas. Ale já bych chtěl ještě jenom povědět tolik, že když jsem tehdy z nešťastné lásky, až jsem se tam vydal, když mi bylo 24 let, kvůli slávince ze Zbraslavi, tedy jsem si myslel, že zapadlo slunce, nešťastná láska, tak jsem si to šel si ty rány hojit do Alp. Já jsem tam byl s dokladama, které byly napůl falešné. Toulal jsem se tam v pohraničí italsko-rakouském a dokonce jsem jednou, když jsem nemohl sehnat kvartír někde ubytování ve Villachu, v Klagenfurtu vlastně, tak jsem se dal zavřít do kriminálu, abych někde vůbec našel nocleh. Ale to podstatné je, že slávinka, kvůli které jsem vlastně tehdy utekl, si vzala mého kamaráda Láďu a když se potom po letech ke mně vrátili sem na Nivy, tak já jsem Láďovi musel poděkovat a opravdu ze srdce poděkovat, že mi vlastně umožnil celé moje další cestování po světě, protože kdybych si byl tady slávinku vzal, tak jsem nikdy nevytáhl paty z domu. Thank you.